Klub krajských zastupitelů za ODS Královéhradeckého kraje uspořádal další ze série seminářů spojených s besedou, určených pro širokou veřejnost. Tentokrát byla akce zaměřena na zdravotnictví. Zdravotnictví po velkém třesku, to je název dnešního semináře. Myslí se tím období jednak po volbách, které nastavilo trend k určitým reformním krokům, a také období po ukončení protestu lékařů na začátku tohoto roku. Je to období, kdy si všichni odpovědní uvědomují, že je potřeba připravit, prodiskutovat a především provést a do života uvést reformy zdravotnictví. Hovořilo se o zdravotnické reformě, o obnovení důvěry pacienta v lékaře, o tom, jestli je možné zachovat kvalifikované lékárníky, i o další problematice týkající se zdravotnictví. Pozvání přijal i ministr zdravotnictví Leoš Heger. Je samozřejmě z části to množství peněz, které do toho zdravotnictví přicházejí, pohlceno inflací, ale přeci jenom, jak si ukazuje, že tam zbylo i dost prostoru na technologický rozvoj, který se odehrával převážně v nemocnicích, kde zase zaostávaly mzdy, a bylo to asi jedna z příčin té akce Děkujeme, odcházíme, protože s tím technologickým rozvojem narůstá množství práce a samozřejmě ty tenze potom na straně zaměstnanců stoupají. Prezident České lékárnické komory Stanislav Havlíček ocenil snahu ministerstva zdravotnictví o zvýšení efektivity využívání finančních prostředků ve zdravotnictví, kterého by mělo být dosaženo na základě nové lékové politiky státu. O čem se hovoří nejčastěji, tak to jsou samozřejmě náklady na léčiva. Přestože oblast farmacie a lékové politiky náklady za léčiva tvoří pouze, a říkám to záměrně, sotva 20% celkového rozpočtu kapitoly zdravotnictví, tak je mu mediálně věnována největší pozornost, a to zejména proto, že každý pacient v České republice má svoji zkušenost s tím, že za tu péči platí sám, přispívá nějakou částkou, a proto je to samozřejmě nejvíc propírané téma, protože se dotýká každého z vás, každého z nás. Europoslanec Oldřich Vlasák se zaměřil na oblast zdravotnictví v rámci Evropské unie. Evropská unie, potažmo komise spolu s parlamentem, si jasně uvědomují, že investice do zdravotnictví ovlivňují konkurenceschopnost a hospodářský růst. Je naprosto jasné, že když se obyvatelstvo dorůstá vyššího věku, je aktivnější v té místní komunitě jako takové, stojí samozřejmě méně peněz v té oblasti zdravotnictví a může přispět k tomu hospodářskému rozvoji. Ředitel oblastní nemocnice Náchod Miroslav Vávra se zaměřil na v současné době probíhající přípravu rekonstrukce nemocnice Náchod. Prostředí nemocnice, prostředí, ve kterém se pacient v průběhu léčby nachází, hraje poměrně velmi důležitou roli. Roli v celkovém pocitu pacienta, roli v tom, jakým způsobem se v tomto zařízení cítí, a samozřejmě od toho se odvíjí jakási ta pohoda nebo nepohoda, která je s tím pobytem spojená. Jako poslední vystoupil na semináři bývalý ředitel zdravotnického holdingu Královéhradeckého kraje Rostislav Šetečka. Stát není schopen, nebo doposud nebyl schopen, definovat základní pravidla a nalajnovat nebo vymezit hřiště. Média a levice neustále straší pacienty, lékařská komora, pánové, prominou, neplní svou roli ve všech segmentech tak, jak by měla. V podstatě se nic nezměnilo od doby, kdy kraj při přebírání nemocnic od státu rozhodl, že musí akceptovat tyto podmínky a tento výše popsaný stav, který nemůže změnit, a rozhodl se udělat co nejvíce racionalizačních kroků a řídit a ovlivňovat jen to, k čemu má kompetenci a pravomoci. Klub krajských zastupitelů za ODS Královéhradeckého kraje připravuje další odborné semináře. Jste srdečně zváni.